Zdravím všechny, dneska dáme další díl ze hry Minecraft z našeho serveru PhantomCraft, opět s Cukemanem. Nazdar. A dneska u mě je to teďka, tuším, sedmý díl, poněvadž jsem minulý musel rozdělit na dva party z důvodu moc vysokého času. A dneska se chystáme na takovou zajímavou věc v Endu a jmenuje se to Endcity, kde by měly být nějaký super věci, nějaký super chesty a mělo by to tam být to zajímavé. Mhm, jo. Tak rovno tam asi můžeme jít. Jo. Tak. Už jsem tady. No. Každopádně ještě než vlezeme do toho endu, tak já vám jenom řeknu, že mám lepší meč. Já mám taky lepší meč. Ten, co jsem měl předtím, tak ten úplně jsem jako dal pryč. A mám teďka vlastně podle mě nejlepší meč, co se dá získat. Tam Unbreaking 3, Knockback 2, Sharpness 5, Looting 3, Fire Aspect 2, Sweeping Edge 3 a Mending. Takže to je podle mě úplně nejlepší meč, co může být. Každopádně jdeme rovnou do endu. Jdeme tam. Tak, pohodě všecko. No hele, už se tam někdo i pustil, jak se tak dívám. Ale... Serveru. Někdo tady dokonce dělal nějakou trapku. Zajímavé. Kdo mu to povolil? Endermeni po mě nepůjdou. Nevím jako k čemu drfičí na mini Enderman farma, aha. To je jako prdu, abych tak řekl, ale dobré. Dejme tomu, no. Jako něco to asi udělá, ale jinak nic moc. Každopádně já ti hodím perlu, ať se tam můžeš dostat. Perlu. Problém, že já moc neumím házet. No já myslím, že na jeden blok vzdálenost to hodíš. Tohle je dobré, tady i kdyby si to posral a spadnul dolů, tak... Máme pod sebou to. Jo, to ano. To je hodně fajn. OK, takže teďka to, co uděláte, jednoduše hodíte perlu tady do tohohle modro drsného bloku. OK, hážu taky. Zvorně. Remote Gateway. A portlo vás to? Pokud je to? Jo. Je zatím ne. Tak mě to neportlo. Tak možná, když jsme se portli přesně navzájem, tak to... Google. To vyrušilo? Možná. No tak když tak to, zkus tam zabít jednoho Endermana. Nebo pár Endermanů, ať máš perlu ještě jednu. Vždypadně... To asi nedá udělat nějak jinak, no. Já mezi tím... Už jsem tady jednou naštval. Trochu problém, že tam mám ten Fire Aspect. On se full portuje. No já vím, no to mám taky, to je taková... Menší nevýhoda toho, no. Bez toho Fire Aspectu by to bylo asi užitečnější, ale tak... Teďka udělám takovou blbost, dělám, ale... Okej, já jsem vzal nějaké ty chorusy, ať... Ať můžeme potom, když tak... Tady je. Jo, mám na Enderpearl, wow. Sorry, Endermani, nechci se na vás dívat. Tak, první věc, co samozřejmě udělám, ne tohle, ale... Tohle, dám si tu screenshot, takže... Myslím, že já jsem zčetl něco o těch dívaních na Endermany. A jo, jsem tu. A ty máš nějakou jakoby pravděpodobnost, wow, že nějak, teď nevím kolik tam je, ale jakoby... Že se třeba na někoho musíš dívat, že on musí stát a musíš se třeba přímo na něj dívat třeba 15 vteřin. Tam hodím jenom něco, co nepotřebuji úplně u sebe. Já taky. Co jsem tam chtěl hodit? Asi jenom tohle. To tam hodím. Silk touch. Nedra. Můžu? To vzít. Čekaj. Už můžeš. OK. Každopádně ty máš, ty nemáš asi silk touch, co? No. Zvoř mi trošku. Co to je tohle? Stížené. Chorus. Chorusy. Mám na to i, to už mám taky ty sezenice, nebo co to je. Půjdeme asi rovně, Počkej, s kým se můžu portovat, jo? No jo, ale
je to random, kompletně úplně, když to sníš. Ale myslím, že tam je nějaká malá pravděpodobnost. Myslím, že se nějak dokážeš portnout třeba i přesto, přes zdi, jako kdyby. Ale jako nějak extrémně, že bych to zkoušel, to radši ne. Ok, půjdeme asi tam na ten druhý ostrov, co tam je před náma. Já vezmu bloky a nějak se tam postavíme. Tak, právě jsem našel první jako kdyby ten, to entity, sice je strašně malé z nějakého důvodu, nikdy jsem neviděl takhle malé, ale jako je to aspoň nějaké. Jej, a měli jsme si vzít štíty. Se nechám trefit teď schválně, prosím. Dobrá, jsem v tom, jsem vevnitř. Au, au. Já nesmím spadnout, ale jestli spadnu, tak to bude hodně špatné. Problém je v tom, že já tam mám vlastně, to mám strašně vysoko, že kdybych se nějak jako... Bych potřeboval ty šalkry další. Já jsem ještě snad, já jsem nedostal ještě ani jeden ten šalkr věc, ten šalkr šel na šalkr boxy. Hmm. Každopádně, když vyskáču nahoru, tak by tam měla být někde. Jo, tady tohle. Tenhle větší. Nice, první šalkr ten, ta věc. Konečně. Má to strop, takže tady můžu blbnout jak chci. A bedny, to je ono. Hele, mám match s bendingem. Diamantový. No, tak dělej pro ní to, to chci taky. No jo, jak no si tak... poznal, že to je malé celé ta vesnice, nebo? No poznám, že je malý. Tak, ještě já potřebuji jenom vyzbírat ty věc, ty šalkry, které tu z toho spadly. Že to je škoda to nevyzbírat. Co jsou ti mobové, co jsou to, u toho? No to jsou šalkrové. Že šalkrové? Oni dávají levitaci? Jo. Tak pojď a teď už to vypadá, že tu žádný není, tak už jenom pozbírám ty šalkr šely a jdu k tobě. Já jsem teď sněl úplně celý hroznový cukr. Proč jsem to dělal? Vezmu ještě nějaké ty. Nevadí. Kolik jich mám? Mám 3, dobré, no, tak dobré, tak já se na tebe portnu. Počkej, já se připojím. Můžeš, jo. Teď někdy. Já polož tu end chestku. Okay. Mhm. Jo, no, to je normální. Tak lidi, po dlouhém usilování jsme konečně na něco přišli, že bychom se tady mohli nějak portnout a našli jsme něco, co vypadá jako entity. Doufujeme, že tam něco bude. Kuk mi našel ještě jednu, ale která byla menší, tak se na mě portnul. Nechtěli jsme se portovat, ale jako vzhledem tomu, jak to tady je s tou situací, tak už jsme to hledali strašně dlouho. To mohli jako i pochopit. Zrovna v endu, jakoby jsme se portli, jo. Který end je strašně velký. Je tam ta loď! Kámo, vždyť tam je! No tam, vole, nahoře. Ty myslíš tamto? Aha, kámo, já jsem se tě like, no, mega. To je loď, v tom jsou... Vždyť v tom jsou elitry, no dobře, vole. Tak sorry, já jsem se nedíval. Sorry. Já už jsem myslel, že... ježiš. Tak teď už je to v pohodě. Když budeme mít elitry, tak už to bude ty další najít v pohodě. Jo, to jo. Kamo, hej, ty máš na meči mending, kde já mám tohle? Tak já ti můžu, já ti potom dám ten meč, okay, a můžu si tam hodit to. Co jsou za bloky tohle? Hej, počkej.
já ti hodím rovnou, to jsou z toho. And Stonebrick. Já ti hodím rovnou, jo, já ti rovnou hodím ten meč. Je tam na tom Bane of Anthropods, ale to by snad nemělo vadit. Tak čekaj na mě, čekaj na mě. Jsou tam ti šalkři? Pojď. Jo, teď jsem jednou zabil na někdo ránu. Někdo po mně jde, zase nějaký Enderman. No, sorry, já s tebou bo... počkej, já se odpojím. Dobrý už. Chci udělat toto. Je tady parkour, co ti bude líbit. Parkour? Aha, sice ne nějak moc extrémně těžký, ale... Snad ani spadnou nejde, ale dejme. Jo, takhle. Hej, ty půjdeš úplně nahoru, jo? A já půjdu tady do toho vedlejšího. Ať se rozdělím, ať je to rychlejší. Těším se na první čestku. Mhm. Úplně nahoře by si ji měl získat. To mi co je? Jak zde bylo to šalkra? Když on se otevře, jako kdyby, tak do něho dej dávej damage, ale jenom když se otevře. A když se zavře, tak co? Tak mu nedáš skoro nic. Něco jo, ale minimum jenom. Tak poznám, že je otevřený. Jsem proti šalkům zatím skoro nic nebojoval. Vidíš. Co on dává, jenom levitation nebo? On střílí jenom ty bílé věci a to dává levitaci, no. Ale jinak nic. Počkej, já ho nebudu schválně zabíjet tím. Jo, zabil jsem ho. Já mám na meči looting, tak ať z toho... No ty shulker shelly, ze kterých můžeš dělat shulker boxy. Když máš dva, tak je hodíš na to, na normální bednu. A máš to z toho. Každopádně... No občas nemusí to padnout vždycky. Ale nic jako v tady ty není, ty věži. Hej, ale mám tady... Co? Já jsem jí tu položil, tu bednu? Fakt. Nic není, kamo. No, úplně nahoře, ne, tam nic nebylo? Buď jsem slepej nebo nic. Aha, tak jsem mě smůl. Tu nic. Tam by měla být podle mě taková místnostka, kde by mělo něco být, ale tak asi si měl smůlu a... Místnostka? O, kamo, tady na tebe počkám, poč. Bla. Co ten šalker tak dělá? Bla, jo. Čekej minutu. Change obisky. Dáme toto tady. Kam teď? Element, tady. Počkej. To je tady. Tak se otočí už, dobré. Blablabla. Musel jsem si něco udělat, dobré. Blablabla. Tak pojď nahoru. Hop, nějaký bloky mám. To skočíš. Jsi vybral? Já to skočím. Smite 5. Mhm. Jako můžeš to vzít? Vitrocid je sukná manic. Jep, to jsem je tam nechal. Pojď nahoru, tady je úplně, tohle je taková jako nejdrsnější. Tudy, jo, okej. Tudy asi. Co jsem si zavařil teďka? Ano, dobré. Než? Skvělý. No, tady je taková jako místnost, kde jich je nejvíc. A je to asi nejdrsnější, takže pojďme na to. Jako ono by bylo asi nejlepší, kdybych je zabil, protože budeme z toho mít nejvíc těch šalkrů. Hravo na dvě rány. A jde mi pomoct i kocoury zabít. Kamo, nevidím přes tebe nic. Jsem tu jau! Ne, levitaci ne! Au. Ojojoj, hlavně ne, hej, ne, já jsem vyšel ven, hlavně nejdi ven. Z čeho? No z toho, dostaň se omylem třeba ven, to je nejvíc na prd, protože potom odletíš někam úplně do prčic.
Jo, super. Nejlepší, když mě trefí a když mě trefuju a stejně mám tak dobrý armor, že mi je to úplně jedno. Otevří se. Tak. Jo, když tak dole jsou ty šalker věci, jo, tak to když tak potom vem. Tref mě, prosím. Mě tref. No, to je hodno. Tak si hodný. Ne, to... Sorry, tak tam střílím, no. Otevří se. Co to je to? To jsou ty endroty. Mám 3 šalker shelly. Nice. Jsou tady bedny úplně nahoře, jo, tak... Žaluzie. Úplně nahoře, jo. Co tam zastavím? A ještě to jenom je... Ještě tu je... Au, jeden. No se portnul zase, to je hajzl. Ale nic není? Je. Nebo to vede k tý lodi? Já nevím... Teď nejsem si úplně jistý, to uvidíme nahoře. Jsem mrknu těch beden, co tu je. No, tak nic jedno. Moc. Samé železné věci, já ti to tam nechám, jestli to chceš vzít. Jako můžeš to vzít, ať třeba na něco to bude. Proč je to jako... Je ta loď. Tam je ta loď, skvělý. Každopádně tady jsou ještě takové malé ty, malé budky, tak tam bych taky mám skočil. Mám vykrást. Iron Boots, tam je Feather Falling 4. Já vemu tu čestu sebou, třeba vyprázdnit. Jo, hodíš mi prosím tě ty no, boty, ty železné, co padly. Ok, jsem si je vzal na sebe, ano. No právě, já jsem chtěl teď skočit tady. Tady. Protože... Kde? Tu jsem chtěl skočit a... Mám z bok mám. Jo, a co tam už jsi byl? Na té druhé straně, jakoby. Ne. Tam se mrkni. No tak tady nic není, tady byl jenom jeden shulker, na kterého jsem zabil. Vidíš, já mám ty enderperly, já jsem na to úplně zapomněl. No teď vidíš. Kyrus tam podívá. Jak jednoduché to je. Jo, je po shulkerovi. A je jich tady víc. Au. Odkud ty? Ne. Ty hajzle, odkud mě trefil? Fuck? Nevím. Pojď mi dopomoct. No, pojď sem. Jo, tady je víc, to se mi líbí. No. On se umí portovat? Mhm. Občas se portnou, no. No, dej mi ten občas, když ho to napadne. Sleeping Edge for Chunchi. Tohle je pěkný. Sleeping Edge, tohle bylo užitečné. Wow. A líbí se mi, že tady jsou zadarmo bedny. Underbedny. To jsi mohl nechat. Jsem tam včera dal věci. No, tak. Oni jsou ještě venku je nějaký, ale to myslím, že můžeme ignorovat ten jeden nebo nějak tak. No, člověče, já jsem tě ještě nějaký víc těch čestek. No jo, v té lodi budou nějaké. Ještě něco jsme nevybrali? Ještě tu loď, ještě něco? Nevím už, jestli ještě něco. Přepáň, teď jdeme do té lodi konečně a... konečně, už to vidíme, máme to na dosah. Já to radši trošku to, ať se tam neportnem. Nebo neportnem, ať mě spadne. Kamu mi na levitace. Jo. Okej, to už trefím. Můžu? Portnout? Jo. Portni. Blbla. Já to dostavím, ne? Elytry. Počkej na mě. Pěkné věci tu jsou. Víš? Jsem nahoře úplně. Přesně.
No tam hancou dole pod krví. Já se snažím, ale mám levitaci. Aha, no tak to potom jo. Tak já si to vyfotím a dám to do toho asi. Ne, tak tohle, to se mi nevíte. Oni jsou dole? To je do tohoto NCity. Ty jsi tak... Čekaj tu levitaci už. Jenom... Pince. No jenom ať vidíš, jak to vypadá. Instant heal, super, braving stone. Vidíš, tady jsou takhle. Aha, v tom. Sky the limit. Tady byly diamond normálně i v tom. Čekaj, hoď mi to, ať mám to ještě ten achievement. Jo. Okej, díky. Jop. A i to vemu. Ještě něco? No, hodíš jo, mě? No to je... Elytra. Kámo. Vidíš to? Vidím, no. Vidíš to? Kolik ono má, má ona nějaký ten durability, kolik má? No teď to nevidím, když není opotřebená. Čím se opotřebovává? Kolik má? No tím jak lítáš. Aha. Natížím pár těch bloků, nebo na to kašlem? Nevím, možná něco. Je tu ještě... Jo, tady je hlava draka, tu je. Na tom. Jo, takhle. Na tom, na přídi. To je jediná možnost, jak to, jak tu hlavu získat. Kaj beru, ať to máme taky, pojď. Jo, už. Aha. Nice. Super. To je nice. Podívej nice, se na mě. Nice, podívám se na. Čum. Pane ústě. A dobrý, dole jsme našli elitry, tady jsme našli dračí hlavu. Byly tady nějaký, co bylo, počkej, mm-hmm. Blast Protection. A ranking 3, jako jde to. Jo, já myslím, že se můžeme vrátit domů, protože tohle byl úspěšný. No, nakonec úspěšný. Wow, ale dalo to zabrat. Dobre, jo. Jako to jo. Trvalo to docela dlouho. Ještě můžeme to projít ještě nějaký NCT. No jo. No tak jako jo, můžeme, no ale... Já myslím, že teďka, když mám ty elitry, tak je takové jako docela neprofesionální se tam jako portovat. No, no ty máš elitru, ne my. Že... No tak jako celkově jako. A kde se chceš portovat nebo nechceš? No jako minimálně jako na domů se portnem, no ale jakože jako vyhledávat přes ten locate další, že teď, že už by to mělo být jako teď tak trošku jako... Tak to je teďka v tvojí kompetenci. Mhm. Myslím, že udělám nějaký... Nějaké přímo videjko, kde se do toho pustím a budu hledat a budu lootovat. A budu tak hnusný, že nalutuju tolik těch eliter, že to potom budu prodávat ostatním. A oni to nikde nebudou moci najít. Dobrá. Jsem se vzpomněl. Každopádně ty máš ty... Co? Kam se za skinu? No jo, říkám, že to jde, no. Ale někam úplně jinam. Ale kde? Dolů. Od dost bloku dolů. Jo, tam seš, aha. Co hustý. Mám zkusit ještě jednou? No, radši ne, no. Nemusíš to. No. Nepokoušej štěstí. Tak jenom odváž nemůžeš. Je, mi se líbí ty... Jenom odváž nemůžeš hezký přeje. Já vezmu ještě tady ty banery, ty jsou pěkné strašně. Banery? Jo, tyhle. No. Se to líbí strašně, a něco. Jo. Co nemám. To vítěž. No, každopádně já myslím, že to asi jako... Bude stačit. Dobrý, no, tak pro dnešek to je asi všechno. Dneska už nic nemáme na programu.
Určitě zase můžete zanechat like, odběr, koment nějaký a můžete třeba napsat, co chcete v zase dalším díle. Takže jo, zase se těšíme u dalšího hra. Čau. Čau.